všichni vítejte u nového videa a já doufám, že tohle video vás potěší, protože to mám pro vás po delší době zase nálož nějaký té kosmetiky, takže pro všechny nadšence kosmetiky si myslím, že tohle by mohlo být opravdu zajímavý. Mám tu takovouhle mega krabici, kterou se tady budu vám snažit ukázat, než bych se schodila stativ a tak dále. Moment, ono to není až tak těžký, ale spíše je to velký a neforemný. Tada! Trado! Zkrátka je to mega velká krabice z e-shopu dekorativka.cz. A jsou to teda věci, které jsem dostala na recenzi, které jsem si spíš mohla vybrat na recenzi. A já díky tomu, že víte, že teda samozřejmě u mě už nemá jiná kosmetika než ta přírodní šanci, tak jsem samozřejmě zvažovala, co bych si tam tak jako vybrala. A dokonce jsem tam jako našla docela i poměrně dost věcí. A po dlouhý době, já už rozbaluju, kdybyste jako nevěděli, co tady dělám za hluk, po dlouhý době jsem se rozhodla, že vyzkouším i nějaký štětce, protože jsem poměrně dost svoje štětce minimalizovala. Nevím, jestli minimalizovala, to zní blbě v mém případě, ale zkrátka jsem je hodně, hodně potřídila. A ono to prostě člověku nedá, když s tím pracujete a živíte se tím, tak prostě je to těžký, těžký nevyzkoušet něco novýho. A tak jsem přemýšlela, co bych právě vyzkoušela, a nakonec jsem zvolila teda i nějaký štětce. Takže ty tam budou taky. Nicméně se nepamatuju úplně přesně. Ježiš, tady fakt blbě rozdělat. Ježišmarja. Nicméně se nepamatuju už úplně přesně, co tam vlastně všechno mám a moc se na to těším. Tak, krabici už vám bohužel nemůžu ukázat, protože tam je 4 miliardy těchto pufíků. A hned na vrchu mám různý prospekty, třeba jako o Dermakolu, ten teda pro mě není nějak už samozřejmě aktuální. Pak tu mám Cura Natura, což jsou kartáčky, které já jiný než tyhle nepoužívám. Pak tu mám nějaký Easter, Deichmann, nevím co, nějaký vzoreček od Jai Schauerbaum. A pak už se vrháme na věcičky. Tak, první věc, jo vidíte, tohle jsem taky zapomněla, jak jsem si objednala. První věc, na kterou se fakt hodně, hodně těším, je od V7, It's Magic, a je to Makeup Remover Cloud. Je to prostě v podstatě asi evidentně dupe od Makeup Eraser, takovej ten, který jste u mě viděli, mám ho v černý barvě a viděli jste ho u mě, neviděli jste ho u mě. Teď já to teprve budu točit, no jistě, zkrátka bude ještě video o různých možnostech odličování, tak tam ho uvidíte. Tím pádem já okamžitě dnešním dnem začínám testovat, jsem na to zvědavá, jaký bude rozdíl, protože rozdíl v ceně je naprosto brutální. A já už se jdu na to podívat. Tenhle ten je růžovej, ten originál je růžovej nebo černý. Aha, ten je i velký, tyjo, to jsem docela překvapená. Tak to rozděláme, mrkneme na to. Nevím, jestli mám hlídat čas, protože unboxing každý 10 minut a já 45. Tak, je to poměrně hodně podobný. Uvidíte potom, jestli vám řeknu nějaký, samozřejmě nějaký bližší informace. Z jedné strany je to takhle jemnější, z druhé strany je to, teda jemňoučky je to z obou stran, ale tady je jakoby nižší chloupek, vyšší chloupek. A co musím velice pochválit je, že tady je poutko, to je bomba, a je to poměrně o dost, nebo mi to přijde, že to je prostě delší než ten originál. Nevím, jestli se mi to zdá, ale mám dojem, že to je delší. No, jsem na to zvědavá. Hned dneska vyzkouším. Je to super jemňonký, je to prostě stejně jemný jak ten Origo, takže jsem velmi zvědavá na rozdíl. No, tak to bude paráda. Další věc, kterou jsem musela zkusit, která mě úplně jako, já jsem to vlastně nikdy neviděla, vím, že určitě ten, kdo jako extrémně sleduje ty novinky a trendy, tak určitě to zná, ale já nepatřím úplně mezi tyhle ty. Takže jsem objevila opět od V7 Shade and Swap a má to být jakoby na čištění štětců. Já jsem na to děsně zvědavá. Děsně zvědavá. A je to takováhle krabka. No tak pojď. Je to takováhle krabička. Mimochodem jsem zjistila, že mám omlácený nechty trochu, za což se omlouvám, já jsem tady něco drhla před chvílí.
taková růžová, kterou otevřete takhle. A v tom je taková, já vlastně jsem ani nevěděla, co si pod tím mám představit, takže to tady budu studovat s váma. V tom je taková, já nevím, něco mezi houbičkou a drátěnkou, něco takového. A to vám má pomoc k tomu, nevím, jestli něčím napuštěným, to jsem ještě nezjišťovala, ale přijde mi, že ne. A o to vlastně si máte očistit štětce třeba na oční stíny, prostě takový ty produkty. Já si myslím hlavně na oční stíny, protože nedovedu si představit tam čistý štětec třeba na pudr, takže spíš ty malý štětečky od suchých produktů, takže tímhle tím to jako oprášíte. No, jsem na to zvědavá, jestli to jako něco dělá. Samozřejmě nemůžete tím ani ten štětec vydezinfikovat, ani vykoupat, vyprat, zkrátka, no, vyčistit, ale asi ten, to takovýto základní čištění možná to nebude úplně špatný. Jsem na to velice, velice zvědavá. Tak, co tu máme dál? Ono tady všechno je pod těma kufíčkama skovaný někde dole, takže to budu muset tady mezi tím nějak lovit. Ani nevím, co je tohle. Tak pojď, prdelko. Co tu mám dál? Jo, hele. Jo, to jsem zapomněla, jak jsem si to objednala, super. Mám tu, protože taktéž ode mě budete pak, můžete očekávat v budoucnu video na přírodní parfém, protože já jiný už nepoužívám. Tak tu mám parfém Roll-On, není to úplně, se přiznám, ty parfémy, které vyhledávám, v podstatě je nemám ráda moc. Ale tím, že nosím i různý takový ty pidík rozbudíčky, tak úplně do nich nemám moc co dát. A ty různý ty atomizéry, ty mám všechny používaný, takže mi připadá jako, a nejde mi to ničím vymýt mimochodem, ani alkoholem, ani ničím jiným. Tak jsem si říkala, že by to byla super jednak do kabelky a hlavně, že bych to i ráda vyzkoušela. Přemýšlím, jo, je to od Sephora, od slovenské značky, a tenhle ten je s názvem Femininity neboli ženskost. Má toho tam 10 ml a je to na bázi oleje. Jsem na ní zvědavá, jako jelik parfému mám teda víc. Je, ale ten fakt hezky. Tak ten moc hezky voní teda. Já jsem se toho bála, oni tam mají, myslím, že ještě štěstí. Já nevím, jestli štěstí, ženskost, nevím, ještě něco, buď 3 nebo 4 druhy. Ale tohle velice hezky, velice jemně a žensky voní, tak to je fakt nádherný. A navíc, když to dáte někam, na nějaký to místo, já samozřejmě teď tady, že ho nebudu šaškovat, tak jsem to dala na ruku, rozetřela jsem to a není to jako mastný. Já s některými těmhle parfémama jsem měla problém, že to pořád bylo hrozně mastný, pořád jste byli takový ulepený a já to nemám moc ráda. A tohle to moc, moc hezky voní. Je to velmi jemný, není to nic mega intenzivního, ale já si nemyslím, že žena za sebou musí mít takový ten hauch tý vůně, jakože jde a 3 kilometry za ní ještě všichni odpadají. Takže někdy ty jemnější vůně jsou prostě více. Tak tohle je super. To je fakt krásný, to rozhodně budu nosit v taštičce. Čekejte, musím to samozřejmě se i tím, já naštěstí nejsem ještě navoňánkovaná. Akorát pozor, až to budete používat, tak doporučuji určitě to jemně jakoby vetřít, protože když to neuděláte a třeba si oblíknete bílý roláček, tak budete mít malinko problémek. Tak tohle mě velmi příjemně překvapilo. Uvidím, budu testovat, uvidím, jak to bude, jak to třeba dlouho vydrží voně. Tak jako další věc, kterou jdu balit, tu mám takovýhle balíček, já ani nevím, co v tom, jo, už vím, co v tom je. Naprosto mě nadchla značka The Greatest Candle. Strašně mi to připadalo úplně úžasný, že to musím za každou cenu vyzkoušet. Tohle to je set vlastně 3 svíček, respektive oni se označují jako že nejzdravější svíčky na světě, nebo nejlepší, možná ne nejzdravější, ale nejlepší, nejekologičtější, něco takového. A to je samozřejmě něco pro mě, protože já už nekupuju běžné svíčky a snažím se je nahradit voskovýma, sojovýma, třeba i těma, víte co, do těch aromalam voskama a tak. No a tohle je takový setík, prodávají to i samotný, i v menším balení, ještě v malinkých, kde máte vlastně jednu základní svíčku a k tomu máte, čekejte, já vám to prostě řeknu, až to vyndám, protože mluvím jak ty dít. Sada jedna svíčka, je jí teda 130 gramů té svíčky a 2x náplň na přípravu svíčky, no, jak jednoduché, že ano. Tak, vybrala jsem si vůně, říkala jsem si teď na podzim, na zimu, že by to mohla být pecka. Vybrala jsem si nějaký dřevo,
dřevo, kde se to jmenovalo Spicewood, ano. Ta vůně je nádherná. Nevím, jestli provoní, protože je taková jemnější. Jsem na to zvědavá, nevím, jestli to bude taková ta vůně, co vám bude vonit, až já nevím dokam, ale je velmi, velmi příjemná. Já prostě miluji takovýhle tyhle ty teplejší vůně na podzim a zimu. Je to jednoduchá sklenička, vypadá to úplně jednoduše. A právě uvnitř, co mi přišlo úplně geniální, že to musím vyzkoušet, máte takovýhle vlastně jakoby drcený vosk a knot. A jediné, co uděláte, je, že to smícháte s olejem, normálním, buď použitým, právě proto jakoby to má být ekologický, protože můžete použít normální použitý olej, což u mě nenajdete, protože my nefritujeme, takže použitý olej v podstatě jako nevedu. A nebo klasický jakýkoliv kuchyňský olej, asi bych určitě nedávala žádný panenský, olivový a další, prostě klasicky třeba slunečnicovej. A myslím, že pokud se nepletu, je to 100 ml, a ano, 100 ml kuchyňského oleje přes cedník, nebo ještě lépe přes kávový filtr. A nebo samozřejmě můžete použít klasický olej. Já teda použiju klasický jako nepoužitý, protože říkám, nepoužitý olej prostě nevedeme. Ale ten systém přišel úplně geniální, ta myšlenka a ten nápad, protože mě hrozně irituje. Já miluju svíčky, to víte, a vždycky dostanu nějakou nádhernou svíčku. A samozřejmě, když to jde, já se snažím vždycky recyklovat ty sklenice, ty obaly, ale ono ne vždycky to jde, to je jedna věc. A druhá věc je ta, že prostě mi je to potom líto, protože pak máte zbytečně hodně skleniček. Tohle je prostě super, že nemáte tři svíčky samostatně, ale ušetříte nejenom to sklo, to balení, ale vlastně si to i sami doma vytvoříte, což může být super třeba jako zábava s dětma. A vlastně sami si doděláte další svíčku. Ta vůně je fakt moc hezká. Takže perfektní dárek mi přijde i třeba na Vánoce nebo pro kohokoliv, kdo miluje svíčky. Navíc mi ta cena přišla velmi dobrá, protože nejsem si jistá, jaká přesně byla, ale mám dojem, že to bylo kolem 300, jestli 20, 30 korun, což za tři svíčky není jako tolik, jo. Takže uvidíte sami, mrkněte na to, já vám možná, vás to asi bude zajímat, tak já vám asi nechám odkazy na tyhle ty produkty, jestli byste chtěli dole v infoboxu, nebo jestli si to vyhledáte na dekorativce, no uvidíte. Takže na tohle jsem hodně zvědavá, hned si ji večer zapálím. Tak. Ano, tady píšu ekologická, ekonomická, easy and fun. Moc jsem na to zvědavá, hrozně se mi líbí ten nápad, ta myšlenka se mi velice líbí. Jdeme dále. Dál tu mám mýdlo na ruce, nebo ono to asi nemusí být jenom na ruce, ale je to prostě tekuté mýdlo od značky Job. A tohle mýdlo se přiznám, že jsem si objednala jenom proto, že jsem ho viděla, nebo viděla, vídám ho u Míly, když chodím k Mílovi na návštěvu a k Jardovi, tak on tam má verbenu, což je úplně famózní vůně, to tak nádherně voní, když se tím méte ty ruce i potom ještě to voní, že jsem řekla, že ho musím mít. A samozřejmě jsem chtěla tu verbenu, ale pak jsem si říkala, já zase na ten podzim zimu mám spíš radši ty teplejší vůně, než ty takový ty hodně jemný právě citrusový. Takže jsem si nakonec vzala vanilku a skořici. Je to teda z 92% přírodní, jestli to chápu tady dobře. A je to 500 ml, takže je to opravdu veliký a jsem zvědavá na tu vůni. Je tam takový jenom zajíček, je to jako vtipný, jednoduchý, obyčejný prostě obál, ale jednoduchý. Hezky to voní. No, jsem zvědavá, až to zkusím. Klasická vanilka, skořici nevím, jestli tam úplně cítím, uvidím, až to vyzkouším s vodou, ale přijde mi, že ta verbena u Míly vonila hodně jako intenzivněji než ta vanilka. Ale zase ne každý to samozřejmě má rád tu silnou vůni, ale voní to velice krásně, příjemně, těším se na to. Nechám si ho nejspíš v kuchyni u dřezu, protože já v koupelně mám od mého synáčka, co jsem tak narozeninám, tak to si tam nechám, ale nechám si to v kuchyni, protože já si velmi často myju ruce v kuchyni přes den, v podstatě víc než v koupelně. Jo, víc, protože samozřejmě tak často, no nemusíme to rozebírat, proč prostě, tak to je, tak jsem na to moc zvědavá, těším se na to. Ale ta verbena mi přišla, že byla o dost intenzivnější. Tak, jedeme dál. Nevím, proč jsem si myslela, že ten Job je jako
Možná ta verbena, že měla víc procent. Já měla za to, že jsem tam viděla 97%. Tak jsem si říkala, jo, to je super, to je skoro 100%. Tady je 92, ale vím, že spousta z vás to jako neřeší. Tak, co to máme dělej? Dál to mám. Chtěla jsem vyzkoušet, jak jsem říkala, několik štěců. Hrozně se mi líbily štětce od Milány, ale já jsem je bohužel naživo nikde neviděla a hrozně mi připomínají, hrozně se neříká, takže moc mi připomínají, pardon, to mi tady šimrá, moc mi připomínají štětce od Nesoubio, to druhý, jak se to jmenuje. Úplně mám totální výpadek, tak se omlouvám, ale jsou bio a pak je ještě ta druhá, jmenuje se to podobně. Tak mi přijde, že to je úplně přes kopírá, že to se vyrábí jedna fabrika. A ty štětce jsou super. Akorát, že jsem pak zvažovala jiný, takže jsem si ve finále vzala jiný, ale od Milány jsem zkusila aspoň blending, protože mi přijde, že blending štětců nikdy není dost. A já velice ráda využívám ty štětce, ještě to jako víc vyblendit, tak jako ještě dojemná, že ten štětec vlastně je dobrý na něco trošičku jiného, některý i na nanášení a některý je zase lepší na to dokončování. Takže jsem zkrátka zkusila blending brush od Milány, takovýhle má to obáleček. Jdem se na něj mrknout, jsem na něj velice, velice zvědavá. Takhle to má i takový ten ochranej tohleto, ten obálek, což je docela, musím říct, fajn. Protože to naprostá většina štětců nemá a když potom se ho berete na cesty, tak je to naprosto k nezaplacení. Aha, takže nic, takže na to zapomeňte, to bylo jenom na to uchování, protože ono to tam jaksi není, jak znovu strčit, protože takhle samozřejmě nemůžete. Tak nic, to bylo jenom, takže nic, beru zpět. A vypadá poměrně hodně jemně, je takovej akorát buclatej, akorát velikej. Musím říct, že nevypadá vůbec zle, nepamatuju si cenu, ale mám takovej dojem, někde tady mi bliká v hlavě, že mohl stát do 200, takže cena poměrně slušná. I na očích mi přijde takhle, já tady si tam nevidím, tak nevím, co tam patlám, ale přijde mi hezky, jako příjemně jemnej, je takovej měkčí, takže bude i na takovej ten, jakoby jemnější. Jako vypadá velmi příjemně. Já jsem zvědavá na něj, no, na kluka. Máte někdo štětce od Milány? Napište mi. Tak. Dál to mám. To jsem jako velmi, velmi, velmi dlouho chtěla a říkala jsem si Safra, mám ho vyzkoušet, nemám ho vyzkoušet. Od Heal Technics používám jenom některé štětce. Některým připadají takový skoro zbytečně, některým připadají super. A protože tato kolekce mě tehdy velice nadchla, Bold Metal se jmenuje collection, tak jsem si říkala, ty brďo, to bych fakt chtěla vyzkoušet. Tyhle ty štětce jsou poměrně hodně drahý, tahle kolekce. Připadá mi to dost drahý, možná až předražený. Jestli dostojí své ceny, nevím, ale mrkneme se taktéž na to. Toto je teda štětec na pudr, já jsem si vybrala ten velký, protože mám velmi ráda tady ty velký dokončovací štětce, kterýma v podstatě uděláte od bronzingu po tvářenku, po pudr, po takovýto jakoby dofinišování toho make-upu, to tady z toho rvu, nevím, jak to z toho dostanu. Je ono to ještě asi tady, nějaký systém special. Tak jsem na něj velice zvědavá, nikdy jsem ho ještě v ruce nedržela, takže právě jsem zvědavá i na to, jak v reálu vypadá. Tyjo, tak to by se jen tak, jako to by jen tak někdo neukradl v obchodě, tyjo. Tyjo, ale on vypadá fakt teda nádherně. Je to takovej, no, jak to popsat, je to krásná rukojeť v první řadě, jo. Velmi krásná, bytelná, není to takový ten super levnej plast. Plast to je, ale takový bytelný plast. A je i hranatý, čímž se dost liší od jiných, i když tomu jako je jedno, protože ho držíte samozřejmě tady. A co se mi na něm samozřejmě líbí, je to, že je dole ta úzká špička. Mě u klasických Real Techniques štětců velmi vadí ten extrémně široký konec dole, protože já většinou štětce potřebuju do něčeho takhle dát. Teď teda na tě mám v šuplíku, takže mi to může být jedno, ale je to vždycky prostě příjemnější, když ta rukojeť je uší, nebo minimálně pro mě. Ten štětec je nesmírně jemňounkej, má velmi jako krásný tvar, takový ten placatý. Moc ráda mám tady ty tvary, ale ze strany je taková bakulka.
A jak vidíte, ten chlup jde od takového žlutého do bílého. Což nevím, jestli se mi úplně líbí, protože mi to trošku připadá, když je to ještě špinavý od make-upu. Takový je to zvláštní, uvnitř je ten chlup taktéž žlutý. A pocitově je teda velmi jemný, opravdu velmi. Takže asi na zapudrování, no musím ho hned jak se budu zítra ráno líčit, to vyzkouším. Na zapudrování, právě i na konturu třeba, na rozjasňovač, klidně na tvářenku, jsem na ní hodně, hodně zvědavá. Je docela jako, je příjemný. Jako asi mám jemnější štětce, ale moc se mi líbí ten placatej tvar. Dá se vlastně říct, že já asi takovejhle úplně placatý ani žádný nemám. I proto jsem se vybrala, že jediný, že to není ten kulatý klasický na pudr. A že tímhletím právě můžete krásně jako zatlačit ten produkt do pleti. Jsem na ně hodně zvědavá, na kamaráda. Ještě se mi moc líbí ten tvářenkovej, který jsem zvažovala, jestli vzít, a nakonec jsem se rozhodla pro jiný. No vidíte sami, ale jako je to minimálně fešák a rozhodně teda někam jako na výstavku moc krásný, ale samozřejmě teda na běžný používání, nemyslím na výstavku, že tam zůstane nepoužitej. Tak. Jsem se trošku lekla, ona skočila číča na stůl, tak jsem slyšela nějaký podivný zvuk. Tak dál tu mám, co to je? Aha, vzorek nějaký jsem dostala od Souforia Šťastie a je to sprchovací pěna. Tak na to jsem zvědavá. Je v tom takhle vzoreček té pěny. Akorát teda jediný, co bych vytkla, je to super, moc děkuju za vzorek. Jediný, co bych vytkla, že to jde takhle úplně jako jednoduše odevřít. Tak toho bych se bála, že mi to někde skončí. Ale to voní teda nádherně. Tyjo, tak to je nádherný. Já se ještě šahnu na tu konzistenci. Je to takový, jak kdyby takový tuší krém, já to ani neumím moc psat, ale ta vůně je překrásná. Šťastie, tak to určitě budu chtít asi vyzkoušet, když víte, já tolik neholduju sprchovým krémům, používám je málo, nebo gelům, ale tohle teda voní fantasticky. Obecně bych ráda Souforii docela víc ještě objevila a vyzkoušela. Napište mi klidně, co máte, s čím jste maximálně spokojený. Tak další věc, kterou tady mám, jsou klasické kleštičky na řasy. Já jsem se vzala, protože sice jedny mám z KIK, takový fakt obyčejný, jsou fajn, ale často se mi stává, že si narychle chci nalíčit řasy v koupelně a pak letím samozřejmě sem, protože to mám tady v obýváku. Tak jsem si říkala, že by se mi šikly ještě jedny, které se nechám připravený v koupelně. A tyhle ty jsem si říkala, že vyzkouším, jsou od V7, opět samozřejmě byly levný, tak jsem si říkala, uvidíme, jaký budou. Co je na nich fajn, že to má takový ten umělohmotný držáček, že vám ty kleštičky prostě takhle potom tady neplandají, ale i na cestu, že si je takhle do toho zacvaknete. Jsou takhle krásně fialový, což samozřejmě se mi taky líbilo, ne že ne. Jsem zvědavá na tu gumičku, jaká bude, jestli nebudou moc tuhý, nebo jak budou ohýbat, že si uvidíme. Jsou takový trošku tuší na pocitově, ale jsem velmi zvědavá, jak budou pracovat s těma řasama. Uvidíme. Jestli je máte, klidně pište, dejte mi vědět. Jsem na ně velice zvědavá. Ale vypadají hezky. Tak, co tu máme dál? Takže je hrozně fajn, že si pak člověk už nepamatuje, co si objednal. Nebo jenom část. Tak, dál tu mám kartáček. Chtěla jsem vyzkoušet nový, jak jsem vám říkala, já používám ty Cura Natura, nebo jak se to jmenuje. A říkala jsem si, že je na čase vyzkoušet nějaký jiný bambusovej, takže jsem zkusila EcoHard, což je kartáček, který se prodává, tuším, i s obalem, i bez obalu. Mě hodně zajímalo právě ten s tím obalem. Přijde mi to, sice bez, oni píšou super na cesty, což je fakt, že já moc nemám teď ten kartáček kam dávat. Na druhou stranu je to sklo, takže bacha na to. Na cesty je to takový dost jako riskantní, pokud si někde zmačknete neseser a sednete si třeba na něj. Pokud jste takový hrozně uvědomělý, tak se vám to asi nestane teda, což já zrovna nejsem, bohužel. Ale jsem na to zvědavá, vypadá to velmi hezky. Vzala jsem si extra soft, ten já nosím pořád, takhle to má tady korek, takhle to má háček, takže to můžete i někde asi pověsit. Šup. A jsem na něj velmi, velmi zvědavá. Jo, jemný je hezky. Vzala jsem si tady ten extra soft růžový.
Já jsem, než jsem se zvykla na ty kartáčky, tak chvilinku to trvalo. Já jsem klasika používala mnoho, mnoho let Curaproxy, které jsou označované za nejlepší kartáčky. Vždycky určitě kartáček rovnej, to asi víte od svých zubařů, žádný takový ty různý speciálky, co se teď furt prodává jako hrozný vychytávky. Přemýšlím, jak bych pak využila tuhle tu trubku, jakože na něco by to bylo i hezký jako využít. Mně by se to líbilo i třeba v nějakém držáčku, jako třeba vázička na jednu kytku třeba. Ale zatím si to asi opravdu nechám na ten kartáček, jsem zvědavá, jestli ho někdy na cesty využiju, to, ten obal, samozřejmě to může trát jakýkoliv kartáček. A cena rozhodně opět není nějak dramatická a pohybuje se trošku výš než ty Cura Natura, doufám, že to říkám, že to nekomolím. Počkejte, já to mám tady někde. Cura, ano, Cura Natura. A jsem moc zvědavá na tenhle ten, protože já používám už i bambusový štětiny, i bambusový kartáček a říkala jsem si, že právě zkusím jiný. Opět, jestli někdo máte, samozřejmě hlašte, říkejte a tak dál. No a je to nejspíš možná poslední položka. A je, a teď jsem to komplet tady vysypala, takže budu sbírat ty kucliky dalších 20 dní. Aho, to je masakr, na to se těším. Tak počkejte. Já to jdu tady prohrabat, jestli to je, není tak. Předposlední položka, doufám, že předposlední, je řasenka, kterou vám furt dokola doporučuji a je to jediná nepřírodní věc, kterou používám. E-Style Volume Mascara, tato waterproof, protože je to prostě jediná řasenka, která mě funguje, když opravdu leje, jsou takový ty brutální, to vlhko a tohle, tak přírodní řasenka vám prostě nevydrží a děláte, co děláte. Jakmile se dostanete do extrémního vlhka a opravdu hodně zmoknete, tak jste pandičky. A to je bohužel ten problém té přírodní řasenky. Takže jediná věc, ve které jsem nevěrná, je ještě řasenka. Takže vřele doporučuji, řasenka za stovku je perfektní, ač má silikonový kartáček, který víte, že já rozhodně nevyhledávám, tak je to řasenka, která mi dělá nádherný řasy a hlavně a především dá se krásně vrstvit. Opravdu můžete jí dát klidně 4 vrstvy a ty řasy vám udělá furt delší a hezčí a silnější, což já vyhledávám. A hlavně a především, na rozdíl od jiných voděodolných řasenek, jde skvěle oddýčit. Běžná řasenka voděodolná, to dřete oko, tohle to perfektní, takže úplně super. No a samozřejmě česká značka, ale to už asi víte. No a jsme u konce, říkám to dobře, já bych do toho nejradši skočila, jak to dítě takhle do té krabice, jako bych se v tom hrabala. Ale já to tady chvíli nechám, ona se do toho vleze číča a bude asi šťastná. No a jako poslední věc, tady mám tady tu mega, mega krabici, na kterou jsem teda brutálně zvědavá. Voilà. Je to tady ta mega velká krabice sada od Makeup Revolution a jsou v ní teda asi vidíte štětce, teď mi to tady všude lepí, já se to pokusím vybalit a vzala jsem si je ve finále, protože jsem si říkala, vezmu si ještě od Real Techniques ten štětec na tvářenku, ale vzhledem k tomu, že tato sada stojí téměř stejně jako ten jeden štětec, tak jsem si říkala, že zkusím tu sadu. No jsem na ní zvědavá, opět jsem ji nikdy na živo neviděla, ale slyšela jsem na ní samý klady. Je to hodně podobný, jako mám tu jednu světlerůžovou sadu od Zoevy, tak velmi podobný design. Nevím, kým se tady samozřejmě inspirovali, jestli Zoevou, to si myslím, že asi ne, i když nevím, vlastně nevím. Určitě to někdo z vás bude vědět, já se přiznám, že úplně tady to nesleduju. Takže se do toho asi vrhneme a vyndáme to. Už se těším, jak to ušaháme spolu. Je to teda limitka. Je to dělaný jenom ze syntetických umělých štětin. A ještě jak se jmenuje ta limitka? Ikonická Nude Brush Collection. No. Je to prostě limitka. Takže určitě ještě najdete ještě někde na e-shopech. Nevím, jestli jako běžných sehnání, to se mě neptejte. Tak a jedeme teda od prvního štětce. Mám tu, všechny se teda jmenují Pro HD a mám tady Fine Eyeshadow Brush, pak tu mám Flat Eyeshadow Brush, pak tu mám Prime and Correct Brush, Contour Brush, Powder Brush, Flat Blending Brush, Conceal Brush, Round Eyeshadow Brush a Angled Eyeshadow Brush. Takže, já ale bych začal skoro možná od prostředka od obličeje, co? Já začnu tím největším, ten mě nejvíc láká. Takže powder brush, prostě pudr na štětec na pudr. Počkejte, já to musím někam odložit, protože to tady bude padat.
vypadá takhle. Je to teda taková ta jemně umlince, taková ani ne růžová. Tohle je rose gold a tohle je takový to spíš meruňkový. Je kulatý a musím říct, že je opravdu velmi jemný. Jsem na něj velice zvědavá, protože ten materiál je krásně jemňoučkej. Hned zítra se na to vrhnu, vyzkouším všechny nové štětce, co mám. A bude asi velmi hezky se s ním pracovat na zapudrování, ale zase opět na bronzing nebo i zlehka na tvářenku. Dá se hranou i rozjasňovač, dá se vzít i na cesty takový jednoduchý štětec. Kdyby vás zajímalo vlastně ten potisk tady, tak je to sice jakoby vtištěný dovnitř, není to jenom takový ten čistý potisk, který se okamžitě odře, ale je to tak jako zlehka, jo, rozhodně nečekejte nic jako velkýho a já se všim klepu o zuby, no já vím, čekajte, já tady mám nějaký chlup asi ze štětce. To ne, to nemám ráda. Ale nevím, jak dlouho úplně to logo tam teda vydrží, to se nejsem jistá. Vypadá jinak hezky, je poměrně lehčí, no vypadá pěkně, no, jsem na ně zvědavá, to už říkám asi po čtvrtý. Tak, dál si vemu contour brush, který bych já rozhodně spíš zařadila jako štětec na tvářenku. Já mám moc ráda tady ty zkusený štětce na tvářenku. Samozřejmě můžete s ním i konturovat, ono v podstatě můžete s ním asi malinko posunu. Můžete s ním v podstatě dělat úplně cokoliv chcete, že jo. Ale já mám tyhle ty zkusený velice ráda na nanášení tvářenky. Ale samozřejmě s ním klidně i asi vykonturujete. Víte, že já moc nekonturuju, já spíš dělám jenom takové jako trošku malinko. Fakt velmi lehce, já nejsem úplně konturovací příznivec, nebo milovník, nebo jak to nazvat. A podle mě fakt na tvářenku úplně pecka, případně i nahoru na rozjasňovač, ale to jsou tady i jiný štětce. Takže pro mě je to rozhodně tvářenkový štětec, i když o něho považuji za konturovací. Ale je to úplně jedno, využívejte štětce na co chcete, jak vám je příjemný. Zase velmi jemný, je takový pěkně akorátně hustý a vypadá, že se s ním bude nanášet hezky. Otázka je, kolik potom nanese a přenese toho produktu na tvář. To je vždycky to nejdůležitější. Tak, jako další beru. Jo, na těch štětcích už to pozor, na těch štětcích už to nemáte napsaný, jo, ty názvy. Tohle je Flat Blending Brush. Normálně na těch štětcích vždycky je napsáno, co to je za typ štětce. Tady ne, tady máte jenom Makeup Revolution a že to je limitka. Tak jako já to nepotřebuju, ale třeba pro někoho by to bylo zásadní. Tohle je klasický Flat Kabuki. Je hodně malinký, poměrně dost malej. A myslím si, že bude ideální na nanášení make-upu, i když říkám, je poměrně dost malý, takže spíš na jemnější obličej, samozřejmě klidně i na normální obličej, ale bude to trvat malinko díl. A je takovej, není hutný, což mi přijde docela výhoda, protože některý ty hutný flat kabuky, já je miluju, ale někdy je to spíš na škodu, protože když ta pleť už není úplně mladá, tak může tahnout tu pleť, jo, zbytečně jakoby vytaháváte. A tohle je takovej jemňonky, že se s ním hezky bude zlehka zapracovávat. Připadá mi to něco mezi klasickým kabuky a něco mezi, jak se jmenuje ten dual fiber brushem, prostě takovým tím dvojím, ty dvojí vlákna, jak má takový fakt hodně lehonkej a dá se s ním opět, pokud používáte krémový produkty, tak s ním hezky vykonturujete, hezky s ním nanesete tvářenku, krémový rozjasňovač, můžete ho využít zase různýma způsobama. Tak, další štětec, který tady mám, který jsem mu napaškal, je Prime and Correct Blush, což má být asi teda myšleno na nějaký podkladový, na podklady, to znamená na make-up, nebo i na podkladový báze, na korektor, na různý tyhle ty věci. Já tyhle ty štětce moc nemusím, tyhle ty placatý klasický, hodně vizážistů je používá, já jsem je používala kdysi před 100 lety v začátcích, teď je rozhodně neupřednostňuji, nemám je moc ráda, používám je minimálně nebo třeba na masku. A tenhle je možná, na make-up je hrozně malinký, jo, to je fakt na malý obličej. Na co by mi docela možná přišel fajn, je na nějaký korektor třeba pod oči, jo.
nebo na nějaký zaťupkování nějakých věcí, ale na to je poměrně hodně velký. A znovu samozřejmě i na ten make-up, ale já to nemám ráda, dělá to čmouhy, jako neupřednostňuju to, ale každý samozřejmě má rád něco jiného, proto je tolik těch štěců. Takže můžete vyzkoušet. Samozřejmě mohlo by to fungovat i třeba na krémový rozjasňovač na nanesení, nebo i na nějaký hrubý nanesení kontury, kterou pak zároveň tímhletím fletka buky můžete krásně rozpracovat, takže i to je fajn, protože když to naberete tímhle, mohlo by vám to udělat příliš mnoho produktu dát na tvář, takže můžete nanést tímhle, pak můžete krásně rozpracovat krouživým pohybem. Takže tyhle dva by v podstatě mohly fungovat dobře spolu. Pro mě to asi ještě štětec, který já úplně moc nevyužiju, ale samozřejmě ho taky vyzkouším, ne, že ne. To jako jo. Ale přijde mi na, rozhodně na make-up, pro mě ne, je hodně malinký a nemusím ten typ toho štětce. Tak, dál tu mám conceal brush, což je teda myšleno štětec právě na korektory. Já vám ještě možná dám to srovnání. Tady je štětec na korektor a tady je štětec, který by měl být i na podklad. Vidíte, že v nich není úplně příliš velký rozdíl. Samozřejmě rozdíl v nich je, ale ne až tak velký, aby tohle mohlo stačit na make-up, když si porovnáte tvář. Ale na druhou stranu třeba zrovna Real Techniques má taky velice malý štětec na nanášení make-upu, takže někdo to upřednostňuje. Tyhle ty dva štětce, musím říct, že i když já, jak říkám, moc nevyužiju, a co mi na nich možná zlehka vadí, že jsou poměrně takový, jako jak vidíte, ohýbají se hezky, ale ty chlupy jsou takový, nevím, jsou příjemný, jsou jemný, ale takový jako tuší, což je většina těchto štětců, právě proto to nevyhledávám. Tenhle o něco i malinko mi přijde buclatější, takže možná na ten korektor, že by nebyl až tak špatný. A na bázi, na stíny, na korektor, nevím, opět třeba na krémový rozjasňovač, pokud máte menší obličej, tak na něco takového pro mě asi to úplně, se přiznám, nebude. Tak, co si veme na paškál dál? Dál si veme... Ježiš, z toho nejde vytlačit. Ojojojoj, pojď kamarády. Flat eyeshadow brush, což je klasický, placatej štětec na nanášení očních stínů. Ten vypadá takto. Je poměrně nízký ten chlup, takže to bude opravdu na nanesení i klidně základního stínu, nebo když chcete takhle do toho koutku. Je docela měkký, je docela hodně řídký, takový jakože není právě moc tuhej, což není úplně fajn, takže asi bude nanášet stín hezky. Jediný, co mi u tohohle štětce už teďkon vadí a uvidíme potom v praxi, je, že jak je tam mít těch štětin, aby to nebylo moc buclatý, tak hned jak tady šahnete, tak vlastně narazíte na tu kovovou část, což je takový docela nepříjemný. Nevím, co to bude dělat, no já se nechci šahat teď na oko, jo, ale nevím, co to bude dělat s tím okem a jestli se tam jakoby tím bouchnete, nebo je to takový, je to nepříjemný tady ta hrana. Samozřejmě asi záměrně do toho nešaháte, ale potom na tom oku, když to budete nandavat, tak se obávám, že přesně tou hranou si budete furt zasahovat do toho víčka a že to bude nepříjemný. To mě hodně mrzí, protože tady ty štětce já miluju, i tu velikost, i ten tvar. Vyzkouším, ale no, uvidíme. Tak, další štětec, který tu mám, je Fine Eyeshadow Brush, což je takovej ten klasický miniaturní štětec, který ale rozhodně teda já bych spíš přiřadila jako štětec na rty. Připadá mi tvarem úplně ideální na nanesení precizní kontury rtů. Je akorát pevný, akorát nízký. Samozřejmě můžete tím nanést cokoliv. Já bych s tím rozhodně nanesla klidně i linku oční gelovou. Myslím si, že bude super i na gelové linky. Právě tím, jak je zakulacený a jak je zúžený, tak si myslím, že se to tím velice bude hezky nandavat. Jak oni tomu říkají, Fine Eyeshadow Brush. Obávám se, že tímhle tím, jak je to pevný, moc tím přenést nepůjde. Třeba jo, třeba se velmi pletu a rozhodně to zkusím na ty stíny, ale obávám se, že to pak bude prášit, že tady ty pevný štětce úplně jako
Na to nejsou. Myslím si, že bude super ještě taky, když třeba nanášíte linku z tušky, když chcete jemnější linku nebo stínem, vlhčeným stínem, nebo právě přímo šahnete si do tušky, tak tím, že se to taky bude hezky dělat, anebo když se nanesete tušku a chcete ji jenom hezky rozostřit, tak tohle na to bude taky fajn. Ale mě připadá úplně perfektní na rty. Poslední dva štětce jsou kulatej na oči, to znamená, tady asi myšleno blending brush, bych tak jako viděla. A je to klasický kulatej blending, ale je hodně nízký ten chlup. Což mi připadá docela zajímavý, protože ono to možná na té mý ruce nevidíte, ono takhle je to asi vidět pomalu líp, že jo. Někdy ty stíny, ty štětce, když jsou hodně dlouhý, třeba jako vidíte tady, tak ten dlouhý štětec je super na to, když to chcete potom už jenom jako pořádně rozblendit do ztracena. Ale když chcete naníst ten stín jako nějak intenzivněji do toho ohybu oka, tak tímhle tím to často jde velmi špatně, protože je takový hodně buclatý a je hodně měkký. Takže na to pak jsou super tyhle ty štětce. A navíc si myslím, že tenhle bude i fajn pod oko. Samozřejmě ne úplně na takový ten milimetrový stín, ale když budete chtít takový ten silnější, malinko to rozblendit dole, tak na to bude taky dobrý, ale i právě na takový to Včko nebo do banánku. Na ten jsem docela zvědavá a musím říct, že se mi líbí, že mi přijde velice fajn a moc ráda ho vyzkouším. Hned zítra, juchu. No a pak tady mám eyebrow brush, což může být buď klasický, je to klasický zkusený štětec, který bych řekla, že je víc určený na oční linku. A nevím, jestli to tam zaostřuje. Počkejte tady. Tam už to vůbec neuvidíte. Jo, takhle. Který buď může být na perfektní na oční linku, tenhle je zkusený, anebo samozřejmě ho klidně můžete využít i na obočí, ať tak, či ona klasický standardní štětec. No a poslední položka, kterou tady mám, tak je houbička. Na tu jsem teda, musím říct, taky byla velmi zvědavá a docela jsem hodně překvapená, kým je to inspirovaný, to asi nemusíme vůbec zmiňovat, že je prostě Beauty Blender Hadr. Ale co jsem velmi překvapená, a tu houbičku teda musím taky hned ráno vyzkoušet, tak je to, že je neskutečně podobná originálu na omak. Neskutečně podobná, jemná, stejně měkká. Jako kdyby mi někdo neřekl, že to není originál, i když originál má jiný tvar, on je takovej víc jako vejcovitý, nebo takovej víc jakoby uší, zužuje se víc, tak podle tvaru bych to poznala. Ale jinak tyjo, ty brďo, jako těžká kopie, teda musím říct, těžká kopie, jsem na to hodně zvědavá. Na houbu. No a když teda mám zhodnotit ty štětce, já jsem koukala i na nějaké recenze a ty recenze byly hodně kladný. Já teda právě jsem nečetla jako 300 recenzí, ale prostě vyhledala jsem, co jsem tak jako našla. A lidi z toho byli hodně nadšený. Já jsem asi trošičku čekala víc, že budu malinko víc nadšená. Na druhou stranu za tu cenu je tady x štětců, který rozhodně využiju, který bych určitě vypíchla, je štětec na pudr, ten se mi líbí velice, je krásně jemný. Pak je to určitě štětec na tvářenku, což je takový můj naprosto klasický štětec tvářenkový, můj favorit na tvářenku. Pak si myslím, že určitě ale využiju i tenhle ten blending brush, ten flat kabuki, ten menší. Stopro využiju ten kulatej, jakoby blending, řekněme, ten nižší. Pak samozřejmě linky obočí, to je jasný, to je samozřejmost, když víte, že moc nelinkuju, ale na obočí určitě. Pak využiju i ten fine eyeshadow brush, který si myslím, že opravdu spíš na linky, ale úplně perfektní na rty. A hubička ta jasná, že jo? Uvidíme, co ten klasický eyeshadow brush, ten, co jsem vám ukazovala, že mi přijde, že tam hrozně je ten kov znatelný a bojím se toho, že mi to prostě bude na tom oku vadit. Třeba ne, třeba se pletu, ale nicméně, i kdybych to nechtěla používat na horní díčko, tak si myslím, že se perfektně hodí do vnitřního koutku anebo i na rozblendění té spodní linky anebo na stín pod obočí, takže vlastně ho využiju taky. Ale uvidíme, trošku ten kov mě tam zaráží. No a štětce, který až tak nevyužiju, jsou asi štětce ten placatej, nebo nevyužiju, já ho asi využiju, protože ho nejspíš budu používat na masku, to jo.
na jílový masky moje různě a tak dál. A pak ten conceal brush, což je ten malý placatý štětec, který spíš nevyužiju, protože já obecně tyhle štětce nemám moc ráda, jo. Není to proto, že ten štětec sám o sobě byl pitomej, není, ale já moc na tyhle ty štětce prostě nejsem. Takže uvidím, jako rozhodně ho vyzkouším samozřejmě, uvidím, co to udělá, jak to nanese korektor a tak dál, ale já se furt smazávám ty vrstvy, co mám na sobě, než bych to měla tolik. Ale tenhle ten asi využiju na, vyzkouším i na make-up, ale využiju ho spíš na asi na masku. Takže ve finále možná nevyužiju jenom jeden štětec, tak to si myslím, že je docela dobrý výsledek, protože mám mnoho sad, kde jich nevyužiju víc. Ty štětce jinak jsou opravdu pěkný, mají ten chlup takový narůžovělej, vypadají velmi dobře. Když je vlastně takhle dáte do ruky, tak jich není ani tolik, jo? Že v té krabici to vypadá, že toho bude takhle prostě někde v nějaký malou nádobě a ono ve finále se vám to krásně vejde do jedné malé skleničky, takže úplně pohodička. A no, bude zkoušička zítra, moc se na to těším a samozřejmě zkusím i tyhle ty dva, to jest Milány a to jest Real Techniques, tady teda ten tvar, to je úplně pecka. Ale zase říkám, uvidíme, kolik vám přinese produktu a tak dále, jo. Jestli to jako bude taková hitovka, ale vypadá teda nádherně a pocitově úplně božský. Takže teda na ten se hodně těším, ale něco mi říká, že by mohl být jako hodně fajn, tak jsem zvědavá. A je i takový jako fakt bytelný ten plast, takový fakt jako těžší. Což někdy do té ruky může být fajn, že je těžší. Tak. Jsme u konce, to bylo můj unboxing z dekorativka.cz. Doufám, že se vám tohle video líbilo, tedy ty první moje dojmy, moje pocity. Já jsem na to zvědavá, už se těším, jestli to všechno teď našvipnu video, očuchám a vyzkouším a opatlám a takový ty klasické věci. Jinak, co mě velice milé překvapilo, je, že dekorativka.cz už má i svůj obchod, takže pokud byste neměli možnost si, nebo ne možnost, ale spíš nejste moc na to objednávání přes e-shopy. Já jo, protože já se přiznám, že naprostou většinu věcí, které mám, už tak minimálně 10, no to ne, spíš 15 let objednávám přes internet. Já jsem asi průkopník tady, možná v České republice. Opravdu jedu e-shopy úplně na všechno skoro řeknu. Samozřejmě mnohem radši si třeba dekorativku ošahám někde, ale pokud je pak možností objednat za nějakou lepší cenu, tak vždycky využívám e-shopu, vždycky se to prostě vyplatí. Takže já jsem jako rozhodně pro e-shopy. Hodně lidí se bojí třeba i toho, že jim pak připadá, že zaplatí to předem a nedostanou to zboží. Prosím vás, žijeme v dnešní době. Mně se za celou dobu, co objednávám na internetu, stalo možná dvakrát. Jestli hodně přeženu, třikrát, a to jsem objednávací maniak, že by se něco podělalo. Jinak nikdy nic, vždycky mi buď vrátili peníze, vždycky přišlo zboží, všechno platím všude předem, protože nenávidím dobírky. Samozřejmě výjimečně, když to někde buď nejde, anebo třeba si říkám, vím, že to přijde třeba až za měsíc, dřív to není, a já si říkám, tak do té doby budu mít ty peníze, znáte to, tak objednám na dobírku, ale to je opravdu párkrát za rok, jinak všechno vždycky platím z účtu, až když vím, že ty peníze tam jsou, tak to rovnou zaplatím. Nemusím řešit poštu, nemusím řešit furt peníze, protože třeba u nás ve městě není ani blbej bankomat, takže pak prostě najednou zjistíte, že ani vlastně nemáte ty peníze kde vybrat. Pošta stále ještě neumožňuje zaplatit kartou, což možná proto to platím vlastně předem. Až to bude, tak to třeba i bude jinak. No, takže se určitě nebojte objednávat, ale to jsem chtěla říct, že teda pro, jestli do toho kopu, že pro ty z vás, který neupřednostňujete úplně ty e-shopy, takže už mají i kamennou prodejnu, čímž gratuluju, určitě výborný krok si myslím. A jak sami vidíte, tak tam najdete jak klasickou konvenční kosmetiku, drogery, tak i prostě tyhle ty různý pomůcky, štětce a i nějakou tu přírodní kosmetiku. Tak napište mi, jestli se vám video líbilo, zase takovýhle kecací, rozbalovací, kosmetický, nebo jak ho mám nazvat. A budu se těšit na vás zase někdy příště. No a příště asi taky zase bude nějaká ta kosmetička. A možná si frkneme příště nějakou větší recenzi, kterou už vám zatraceně dlouho dlužím. Mějte se nádherně, užívejte krásný podzimní dny, i když ten podzim je teď mega hnusný, ale tak zaplať pámu, že vůbec je tady, že jo. A hlavně mějte pohodu, jo. A kdybyste se divili, proč tady mám narcisticky svoji fotku, tak je to jenom proto, že jsem od Segruši dostala k narozeninám tenhle ten set.
A ona mi tam tu fotku dala, jo? Ale já tam plánuju jinou fotku. To je jenom jako, že... Kdybyste se divili, proč to tady takhle mám, jakože narcisticky, tak tak. Ale je hezká ta fotka. Mějte se nádherně. Ahoj.